Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje 2020. Zlatá farma Štětovice, Vrbátky. Farma byla uvedena do provozu v roce 2014, kdy byly dovezeny na Zlatou farmu do Štětovic první dojnice plemene Chester s kombinovanou užitkovostí maso a mléko. Tak impuls byl to, že jsem to chtěla dělat a že jsem věděla, že prostě tady tento způsob hospodaření má svou budoucnost. Takové to od pole na talíř, že to prostě bude fungovat. Tak mě zemědělství vždycky bylo zapovězené. Rodiče nechtěli, abych v tom pracovala, a i když nechtěli, abych v tom pracovala, tak jsem si to stejně vybrala jako svůj obor a jako životní poslání. Chceme, abychom měli co nejužší vztah s naším zákazníkem. Tak v roce 2015 jsme se rozhodli zprovoznit Zlatou farmu a potom vlastně začala taková ta naše cesta, kdy jsme se naučili žít s dojícím robotem, dojít krávy, odchovávat telata sami. Když už jsme uměli zpracovat mléko, tak jsme museli vyřešit otázku, tak jak budeme mléčné produkty prodávat, protože první jsme začali s rozvozy a potom jsme vlastně skončili tím, že jsme si udělali vlastní prodejnu a občerstvení. Samozřejmě chov skotu není jen samotné získávání a zpracování mléka. Je to celoroční úsilí, které je ze stereotypu vyvedeno senážováním, silážováním, sklízením slámy a jinými doprovodnými činnostmi, jako je oprava budov, úklid areálu a tak dále. Je to náročné, protože nemáme vlastně nikdy volno a o víkendech je té práce ještě dvojnásobně více, takže pomáhá opravdu celá rodina, včetně sestry, manžela, otce, maminky, takže úplně všichni. Na Zlaté farmě můžete vidět skoro všechna hospodářská zvířata, tak samozřejmě kravičky, potom máme ovce, kozy, králíky, ostatní drůbež, třeba husy, nově perličky, potom tam máme také kachny, máme i oslíka, 3 koně, může přijít opravdu kdokoliv, když dodrží opravdu ta pravidla. Máme otevřeno denně od 9 do 6, lidé mohou projít celý areál, exkurzi domluvit si může každý, teďka hodně těch exkurzí probíhá v rámci šablon pro školky a školy. Od začátku roku první akce většinou bývá vynášení morany, potom den otevřených dveří na Zlaté farmě, dožinky, rodinný den na Zlaté farmě, svatý Martin, vítání zimy a potom asi nejpěknější akce celého roku, a to je živý betlém. Vítězem v kategorii eco-friendly zařízení je Zlatá farma ve Štětovicích. Pokud nás chcete navštívit a nenechat si ujít nějakou akci na Zlaté farmě, tak doporučuji hlídat náš Facebook Zlatá farma, kde se dozvíte o všech produktech, nabídkách, novinkách a akcích na Zlaté farmě.